Ahoj, David, EU-runner, tak tentokrát vás zdravím z německého Garmisch-Partenkirchenu, kde za hodinku startuje Zugspitz Ultra Trail. Společně s partnery Top 4 Running a Salomon Running jsme vybrali 30-kilometrovou trasu, takže poběžím tamhle nahoru na kopec a druhou stranou zase dolů. Myslím si, že se mám na co těšit. Je to nějakých 1500 metrů převýšení, nic hroznýho, ale nahoře se dostáváme do 2000 nebo něco přes 2000 metrů nad mořem, takže tam určitě bude ještě sníh. Takže to bude stát za to. Pojďme na to. So, how do you feel? Nervous. Oh, nervous. Jak se cítíš před závodem? Úplně dokonale. 15 minut do startu, ještě kontrola povinného vybavení, tak snad to bude rychle. No a pak už jdeme na to. Na začátku jsem stál moc vzadu, tak teď nedělám nic jiného, než předbíhám. Půl kilometru, tu nejlehčí čtvrtinu závodu mám za sebou. No a zatím všechno v pohodě, startovní pole se roztrhalo, takže běžím s lidma, kteří mají podobný tempo jako já. No a jde to fajn, ale ten hlavní kopec, nebo to nejtěžší, nás ještě čeká. Ale dobrý, už jsem se vyčural, že? Paráda. Už jsem lehčí. Tak teď už to bude samo. Jedenáctý kilometr a docela už začínám cítit nadmořskou výšku. Do teďka to bylo hodně běhací, ale ten poslední kilometr šlapem furt do kotce, takže se pochoduje. Ještě 250 metrů do výšky. To už je jak u nás doma na Květnici. To už musím dát. Tak, už jsme skoro na kopci. Trošku hůř se dýchá, ale jinak dobrý. Ještě nějakých 50-60 metrů a jde to dolů. Našel jsem si kamaráda, tak jdeme spolu. Dobře. Jsme dobrý. A jsme na kopci, hurá! Dvacátý kilometr, dolů to jde hrozně rychle. Vůbec nemám čas se vydechnout. Je to rychlý závod. Za 3 kilometry jsem v cíli a měl bych to zvládnout pod 3.30. To je super na takový převýšení. Yeah!
Tak jo, nakonec to dopadlo skvěle, 3 hodiny 27 minut, takže super čas. Každopádně, pro dnešek je to všechno, díky moc za sledování. Nezapomeňte dát like, jestli se vám video líbí, no a odebírejte kanál. A už brzy zase u nějakého dalšího videa, takže zatím, ahoj. Paráda. Cigáma beispielsweise in der Türkei mit